Zahrál s Alešem Brichtou třeba, když já to vím, já vás vůbec neumenčuju, já vám jenom vysvětluju, že já jsem se prodíral jiným hudebním žánrem, ale k tomuhle jsem měl vždycky respekt a úctu už, protože to mělo úspěch. Vždycky to byla muzika, která byla vidět, že to jako s lidma cvičí hned. Ale jazz máte rád, že jo? Ne. Ne? Ne. Já si myslím, že vy jste jazzofil. Ne, já jazz nemám rád. Ne, já. Já jsem chtěl ho mít rád. Ale jde to. Dopadlo to jak s tím pianem. No, dajte si. No. Já jsem považoval to za takový intelektuální znak mít rád jazz, ale nechtěl jsem být prase, který říká, že má rád jazz, když ho nezná. Tak jsem párkrát šel do Reduty, oni měli všichni fousy, ty, co hráli. A teď oni na basu, to trvalo třeba půl hodiny, on hrál sám na basu půl hodiny, dělal du-du-du-du-du-du-du a oni všichni dělali takhle a pak řekli jo, a to, no a mě to nebavilo. A já se chytil období free jazzu. No tak ten free jazz není tak. A já jsem si vždycky říkal, to je dobrý pro ty muzikanty, ne pro nás. No Weather Report. Radši cool jazz. Weather Report. No Weather Report super. To jsem měl. Ano. To jsem přijal. Joe Zawinul. No. To jsem přijal, ale vás jsem taky přijal. No tak děkuju. Protože ne, to bylo spontánně, bylo to ohromně dynamický vždycky lidi. A podívejte se, co se děje do dneška. Na diskotéce o půlnoci, když spustí, já chci žít non-stop, nebo co je takový váš největší? Asi non-stop pár psát. No tak tam ty důchodkyně líte, jak živočil. Zítra mám, já teďko právě absolvuju turné Open Air, což je v téhle době docela vzácnost skoro. A zítra mám koncert v Moravský Třebový a pozítří v Podštejně, takže se na to hrozně těším. Je to sice do té tisícovky jenom, ale přijde 800-900 lidí no, a tím, že je to venku a bude hezky určitě, doufám, tak to bude úžasný a samozřejmě tam vidíte tu úžasnou škálu prostě těch generací, jo. Tam přijdou 7letý děti, ano. Až 70letá, 75letá paní třeba v oberlích a pak odhodí berle a jede. No ale tak super. Odhodí berle a jede, tak to vynahradíte Lurdy v podstatě. Hele, no a pak tady nějaký covid, že jo? No, tak no jako, nějaký tak, covid, to rozeženete, nevím, hele, písně. No, říkal jste to správně o těch médiích, já vás normálně, já to říkám taky, včera jsem byl, nebo předevčírem vlastně na Františkovi Janečkovi, měl narozeniny, 76, no a tam se mě ty média ptali, co já a korona, já pám, to je taková bublina, prosím vás, neptejte se mě na to, protože já znám strašně moc lidí, mám kolem se hrozně moc lidí, koncerty, všechno, já neznám nikoho, teda kromě Hanky Zagorový se Štefanem, který to nějakým způsobem někde chytli. Že takhle, někdo oni, měl? Ty, co to mají, nepřijdou na ty koncerty a tak, některý. Asi, no. Nebo se nevozívají delší dobu, takže člověku to přijde, že to nikdo nemá. Ale počkejte, jedna věc je ta vaše muzika, teda myslím jako koncerty a písničky. No. Prosím vás, jak to je doma u vás třeba, tak vy si komponujete doma? No. Jo? Teď dělám, zrovna jsem včera začal, dělám svoje album vánoční první. Ještě jsem neměl žádný vánoční album. Prosím vás, vy jste neměl vánoční ne, album? Ne, poprvé teď budu mít vánoční album, bude se to jmenovat Moje zapomenuté ploužáky, takže to bude album, který bude z písniček, který už nejsou tak známý, takový ty ploužáky, ty pomalý věci, ty love songy, a k tomu bude zařazených 5 vánočních písní. No dobře, a teďko vy si tady doma komponujete, máte na to místnost stranou, studio jako? Studio mám, no. No. A když si to tak jako nahodíte, tak si to i nahrajete, nebo si uděláte takový základ, jo? No. A jak dlouho to trvá potom, než to máte hotový? Vy si děláte všechno sám, ne? Dělám si víceméně sám až na kytaru, kytaristu si vždycky vezmu. Takže tak 5 hodin dělám píseň zhruba. 5 hodin. Pak se to musí naspívat, musí se to otextovat, musí se to potom smíchat a tak dále. Takže ona ta písnička trvá tak 2-3 dny, než jako má teda skutečně ten profesionální profil, no. Jo, to je docela rychle. A když jich je tam 20, tak je to 60 dní. No já vím, no ale je to docela rychlý. Ale jo. Tak vy jste jako v tomhle šikovnej vždycky byl. Vy jste skládal pro jiný taky, že jo? Jo, no, taky. No. To patří do těch 600 teda. No, kolikrát říkali lidi, proč jsem si nenechal třeba Dlouhou noc, kterou jsem napsal pro Helenu, že jo, se 2000. No. No, tak ale ona byla napsaná pro ní, ono to nejde. Jako když někdo požádá nějaký zpěvák, jak mu napíšu píseň, tak já mu to píšu na tělo, že jo? Tak jo. Jak bych mohl napsat Dlouhou noc pro sebe, když nejsem Helena, že jo? No to je pravda. No mohl, ale bylo by to blbý. Bylo by to divný, no. No. Takže proto ne, jako Dlouhou noc jsem si nenaspíval sám, že byla napsaná pro ní. No. No a na druhou stranu, na vás pořád lidi chodí, to je úžasný. Ježišmarja, zaplať pánbu za to, no. No, to je takový, to je odpověď na ty hodnocení vždycky všechny, že přijdou i do těch velkých
Já vždycky říkám, jak, jestli narážíte na kritiky, že jo? Ne na kritiky, ne, to nejsou ne. Kritici, to jsou no, takový tak... názoráři. No, tak názor má kde kdo, ale tak taková část určitá tím trpí, tím vaším úspěchem, to musíte pochopit. Do té doby, než se opijou a než tančej na ty písničky a juchají, že jo? Juchaj, no, no. Tak, ale oni musí trošičku se povolit, že jo? Tak to jsem si všiml dokonce několikrát, že byla diskotéka a všechno to jelo. A pak začali řvát dokonce ty lidi sami, Michala Davida no, tam dej. A začali říkat, který tituly. Začíná kolem půlnoci, no tak. No, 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 tak je takže pravda. DJové jsou zvyklí, že kolem půlnoci musí mít připravit. Ty, co jsou napřed Davida. V pití, o to dřív chtějí Michala Davida potom, aby si to užili podle svýho gusta. To už je fakt, no, podle toho, jak kdo dřív se ožere, že? No, ale tak na druhou stranu je to krásný, ne? Jo, že jako... lidi mají něco od vás tak rádi. Ale ne, ježišma, zaplať pámu za to, jako, to jsou takový jenom vždycky řeči, ale nakonec stejně ty lidi prostě se potřebují pobavit a chtějí si zatančit a zaspívat a o tom to je. Ten vaří teď líp, já jsem vařila tak dlouho a někteří členové rodiny to příliš neoceňovali. A myslím si, že jsem vařila poměrně slušně. Tyhle rodiny, co neocenují vaření. Já to taky nechápu. Já skáču 2 metry vysoko. Já se přiznám. Děkuju za chleba s máslem. Já jsem ti, Honzo, dneska nic nepřinesla. Ne, já nežebrám. Já jsem chtěla říct, že posledně, když jsem tady byla, tak jsem přinesla bylinky a tak mi přišlo, že to není, že jsem se úplně netrefila. A teď jsem si vymyslela, že ti přinesu to maso, co jsem kdysi přinesla do divadla a tam jsem naopak viděla, že ti tak jako zasvítili očička. Ale protože jsem měla nějaký naléhavý povinnosti včera, tak jsem to ne, nestihla. Nebo mluvej se, tak mi to přineseš do divadla potom. No, ale... no, právě to jsem chtěla říct, že jsem si vyrobila i cedulku, pak jsem jí teda ani tu cedulku nepřinesla. Tam bylo napsáno maso bude. Maso pak bude, mi no. To přišlo, že to příliš odkazuje Antonínu Zapotockýmu, no, no, kdo no, to vyhlásil. Nebo Novotnýmu, no. Ale... to řek. Myslím, že Zapotocký. Myslím, ale... že to řek Novotný, protože já jako jo. Dítě si pamatuju, že jsem se z toho radoval, že maso bude. A no, jako celá dobře. Naše rodina se radovala, když to prezident slíbil, že maso bude. Takže to maso opravdu máš u mě. Dobře, to přijde. To si rád vezmu. Ale co se týče toho vaření, tak opravdu já to už, ne. To, už mě to pak, jako... Ale pleteš nebo co? Ne, ne, občas háčku, protože je. Mě hrozně vadí zabít jako čas, ztratit čas. Ano. Jako, to mám asi nějak, jako žádná, no, nikdy se nenudím a veškerou pauzu jako ráda vyplním něčím no, já kreativním. No, no. Ty jsi taková sama pro sebe hyperaktivní. Asi, no, je to pravda. Že jo? Naopak se od Ivanky. Ivanka má takovej, od ní jsem se naučila někdy právě jakoby něco udělat sama pro sebe. Mm-hmm. Ona je v tom, myslím si, jakoby to dělá dobře. Ta mě přivedla na nějakou, občas zajdu na masáž a tak, že trošku se sklidnit a věnovat se sama sobě. Sobě, no. No, jistě. Ne. Někdy je dobrý si všimnout partnera, ale... Náhodou Ivanka mi nedávno volala před představením a ptala se mě na jeden recept a říkala, Honzíček jede z chalupy, chci mu udělat rajčata ano. S fetou, jak se ty to dělá. Měl, ty jsi no, měl teďko, včera. Tak to bylo ode mě ten recept. Já tyhle jídla vím přesně, kdy byly. Takže to bylo včera. A my máme rybník asi 15 metrů, takže hned ho mám zježděnej celý. A ona jede a dělá, že jako je mis. A má takový divný postoj trošku. Takový nejistý, no. No, ale je to krásný, no. To a ty je... jsi s tímhle to začala? No, ne, tak to je já takový... jsem to kvůli dětem, oni jsou, že jo, 15, 16 let. To už je strašný nápor na ty rodiče, ano. Aby jim stačili, že jo. Takže nalit. Já jsem na jejich žádost to pořídila. Teď jim to musím vozit, že jo, vždycky k vodě a od vody. Ano. Naložit to, přikurtovat to, už jenom to je sportovní výkon. No a pak oni mi to občas jako půjčej, oni mě jako do toho jako ne, tak pozor, ženou, abych si to vyzkoušela, no. My jsme o tomhle přemýšleli a já to objednával z mobilu rychle, protože jsme zjistili, že bez toho vůbec nemůžeme žít. A my jsme si to půjčili a ohromný. A já objednal nějaký, který psali, že jsou univerzální a zdálo se mně dobrý i to, že to je nafukovací, protože my bychom měli problém s tím převážením. Asi jsme si říkali. Ale protože jsem se bál toho nafukování, tak jsem rovnou koupil kompresor. No jasně. Takový malej. Tak nám přivezli nejdelší paddleboard, jaký je možný. To se mi letos stalo 2x. Jednou jsem se přehlídl, když jsem bral rozměr televize, tak jsem se spletl a kliknul jsem vedle.
Takže když nám přivezli televizi, tak byla větší než dům a z naší chalupy se stal futrál na televizi v podstatě. A paddleboard, ten je obří, no, yes, obrovský. A ten kompresor k tomu nejde připojit, protože to má úplně jinou tu přípojku. To je snadný dokoupit, to jako to snadný ty spojky. Ne, oni ti k tomu rovnou dají takovouhle super pumpu. Mám dvě, mám dva. Máš jí. Dva paddleboardy, no, dvě pumpy k tomu. No tak já pumpuju a Ivanka mě fotí, jak pumpuju. A to mě dodělá, protože to nafouknout, pak se paddleboarduje s posměchem a pak to vyfouknout a všechno zbalit a jsem úplně groky. Ale je to krásný nový hit teďko, že? Jo, je to. Že se u něj vyfotí. Elektrice se vyznám jako. V elektrice? V kotlích taky, no. To je obdivuhu. Jo? Toho se jedinýho trošičku bojím, jako ty, jak už se chystám do zednických, jestli nám zavřou teď divadla, tak já budu dělat podlahu. Jako? Normálně to vysekám. No tak ty seš takhle kurážná. No hele, musím, ty, no. Ty schání řemeslníka, mluvíš o podlaze a svítějí ti oči štěstí. A říkáš, jestli zavřou divadla, já vysekám podlahu. No možná to je největší moje životní chyba, že já vždycky se k tomu nějak postavím a nějak to zmáknu. No. A proto mi nikdo nechce pomáhat, no. No tak může to být tím, že tě považují za kolegu, ty řemeslníci, to oni pak jako mají takový ostych trošku. No tak to chce jít o kraj dál, nebo o okres dál stačí, kde tě tak nezná a on přijde. Tak to je dobrý, to vyzkouším. A najdi si to na webu, ne? S tím jsem koukal, jo, úplně, jo, zžitá, jo, jako komputer, jo, žádnej problém. Jo, to mi nedělá problém žádnej, no, to jako já to najdu. Já, oni i slíběj, ale nepřijdou. Vrata, vjezdový vrata, až čtvrtý řemeslník je udělal. Jak to? No prostě najednou nemocnej, nemůžu, přijdu až za půl roku. Kdy to byl, kdy byl nemocnej? Čekám, že řekne včera. To se táhlo asi dva roky, než jsme udělali nový vrata. Ne, počkej, jeden nepřišel, že byl nemocný, a to už bylo někdy dřív. Jo? No, oni vždycky řeknou, já přijdu ve středu nic, počkám do týden, teď už mezi tím ve mně roste ten vztek a zoufalství, protože já jsem taková jelena přepilná, mi říkali na damu, já co slíbím, to udělám. Ano, a v termínu jsem, ano, no, přijdu a nespolehlivost mě vlastně hrozně vadí. No. A teď mě ty lidi začnou popouzet, když nepřijdou, neozvou se. Tak a proč mu nezavoláš, kde jste? No, právě já jsem tak popuzená, že to musím nejdřív nějak zpracovat. Jo, zpracovat, no, abys byla klidnější. A tam on už zase rozjíždí jiný kšefty. No. A na mě se vykašle. Dobře, no a tak až čtvrtý ti udělal vrata. Jo. To je ale divný. A to je ten, který má přijít na ty dveře. Tak, ale byl nemocný, tak teď ještě mu dávám šanci. Takhle, už jsi si zjišťovala, jestli třeba každý řemeslník, který u tebe dělal, nebyl nemocný potom každý? Oni si to rychle řeknou. Jo, aha. A takhle, v dnešní době to není tak překvapivý, to jako dneska má kde kdo, ale jestli to bylo dřív, tak to nebylo tak obvyklý. A oni si pak řeknou, bacha, já tam dělal vrata, pak jsem týden ležel s chřipkou. No, druhý mu řekne, já to samý, tak pak oni si to řeknou, tak tam nechtějí. Možný to je. Zkus to o okres dál. Dobře. Kde tohle to nevědí. Já no, ale kontakty od tebe, vy máte moc hezky udělaný všechno, Ivanka mi ukazovala tuhle fotky. No. Tak já si vemu nějaký kontakt, třeba to bude ta cesta. Počkej, ale to bych potřeboval, já bych nerad, a mě pak volal, že tak jsem byl u té vaší kolegyně a jsem nemocnej. Takže to budeme muset si předtím prověřit. A ty seš tam v pořádku na té chalupě? Já jsem tam v pohodě, taky? No jo, všichni jste úplně celá rodina? Šťastný, jo. Tam nemáte šťastný nějaký spodní vody, víš? Ne, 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 to, naopak, vody je málo. Prosím tě, Michale, vy taky vykládáte karty, teda nevykládáte, ale umíte to, že jo? Jo. To by tě zajímalo, ne? Ne, to ne? Je věc, která mě vůbec nezajímá. Nezajímá, ne? A to to je ten lepší případ. Ne, já jsem tě typoval, že to by tě zajímalo. Ne, pro, ne, ne, to vůbec, to já jsem docela. To třeba, kdy budou ty vrata, nebo něco. Jo, to já sice mám kamarádku soudkyni, která vykládá karty a je to hrozně zajímavý s ní pobejt a inspirativní. Ale tak nějak to tak beru jako takový nějaký. Ona mě inspiruje sama svou bytostí, ale ty karty jdou tak stranou. Já na tyhle věci moc nejsem. Ne, já taky ne. Myslel jsem si, že ty, jak seš tak na všechno a taková zvídavá, tak jsem si říkal, že karty by tě zajímaly. Michal by ti mohl vyložit, kdo ti to teda opraví a kdy, ale
On to dělá jenom tak občas, že jo? My jsme si mohli zahrát aspoň třeba, to je jednou, že jo, tak to vadí. Tak... Že byste si mohli zahrát. No, když už. No, to on je... Ale karty jako jsou zajímavý, věřte mi, on to fakt jako funguje. No, já se toho trochu bojím. Já věřím, já kuponu věřím, že to funguje a tyhle věci, že jako nějak jsou, ale myslím si, že člověk si to má tak nějak držet hezky kousek od sebe. Ano. Že jako když si to pustí taky moc k tělu, tak ho to nějak může změnit, nebo ty chod těch věcí může proměnit. A tak si to tak jako laskavě držím od sebe. Michale, znáte to taky? Ne. Máte to asi dobrý, člun, opravdu. Ne? Jsou absolutně levý na sporty. Jako. Já myslím, že máte člun. Trvalé invaliditě vždycky říkám, takže já tyhle věci neprovozuju. Tohle není sport, to je jenom takový. Jo. Jak se k tomu přistoupí? A jo? Mě do toho mlátějí ryby ze spoda. Jo. Tak my jezdíme na Orlický přehradě, tam... Tam ne, máme takový malý rybník, tam ty ryby z toho byly úplně šílený. A také ze spoda ťukaj, než jsem se ptal i Ivanky, jestli jí taky ťukaj. A ona říkala, že taky, a nebo tam někdo se topil a chtěl... Chtěl nahoru. Ale my mysleli, že jsou to ryby. No ale... No mně se taky chodí soused smát, protože já vypěstuju vždycky česnek, který je pomalu menší než ten stroužek, co zasadím. Jo. Ale já jsem z něj šťastná, mě to no tak bude jako stačí a on mi vždycky přinese, jako abych teda měla něco. Má plný dusičnanů určitě a buchvíče. No nevím, jak je to možný. No ale tak dobře, to ještě zvířata? Zvířata máme jenom pejska. Jenom psa. No ne, ale na mě... To působí, že to stíháš hrozně hodně, tohle to hraní. Hraješ ve třech divadlech, že jo? Hraju ve třech divadlech a ve poměrně dost. Dva. Teď hraju v Kalichu, a v ABC hraju. ABC. A teď jsem i měla hodně práce. Točila seriál nebo co? Ano, včera jsme měli dotočnou, skončili jsme konečně po dvou pauzách nucených. Takže teď, jako teď toho je hodně. Teď no. Toho máš teď hodně. To tak jako já taky... lítám jak rakoštěti, no. Ale vypadáš dělám... úplně klidně. Jo. No, vypadáš to tak, jak si vyváženě, vyrovnaně. Tak to je asi tebou. Jo, myslím, ne, ale tak je pravda, že tak když máš tolik práce a ty herecky, tak lidi pak potřebují odpočívat a to. A ty jsi taková čemeroidní. Čemeroidní? No, čemeroidní, jako čemeřička. To, jo, takhle. A že se tak jako pořád, třeba houby taky, houby, teď je velká, že jo, teď je houbařská sezóna, ale já jsem se tam ještě nedostala. Ne, tak, ale já ti tipuju taky, že chodíš na jako, houby. Jo, jo, to jo. Mám taky ráda, no. Ale já jsem si předevčírem po natáčení odskočila do lesa, tam bylo takový sucho, byla tam jedna prašivka a mě to ten neúspěch tak jako vyčerpal, jo. Že jsem zase rychle odsaď utíkala. Já předevčírem 25 kilo. No, to snad není možný. To snad. Ale to bylo... Čekejte, hůb nebo čeho? Hůb. Jako, hůb. Ve já myslím, že jste dostal prachy někde. Šluknovský výběžek tam, no. No jo, no. 25 kilo to je nádhera. Za hodinu. To je úžasný. Za hodinu. Já nevím, jestli nebouch temelí nebo něco. To tady ani neříkejte, to zase to lidi našli, jaký máte štěstí. Kamarád našel dobrý místo. Já vůbec na houby nechodím, já furt něco hledám, tak bych ve volném čase chodil hledat houby ještě. Ale já jsem teď ještě si vzpomněla... My máme jednu společnou zálibu novou. No. A pak se zase tolik navýšilo té práce, že jsem už neměla tolik času jo. Ani klidu jezdit na koni. Takže teď jsem si od toho dala trošičku jakoby pokoj. Odstup. Ale vy jste všechny tvořili. Maminka, ty i sestra, že jo? Takový. Maminka taky už režíruje a napsala si hru. Jo, jo, to jo, no. No to a sestra je taky taková tvořivá, jste taková tvůrčí. No, no tak asi jo. No tak to je málo lidí, nebo to je zvláštní, že všichni máte jednak tu chuť, ale i tu schopnost. No tak já jsem se tak do toho narodila, že to je normální. Že to tak beru jako běžnou věc. Vlastně i pan otec, jako ten taky to organizoval, psal. Jo, tatínek byl velice zdatnej, no. No. Ten byl, režíroval, měl svoji divadelní společnost. Já vím, no. Psal a nejdřív začínal jako herec, ano, pak zjistil, že nemůže pod tím jihem těch režisérů některý jo, žít. Jo, jo. Takže od toho utek k tomu režírování. A ano, že si to dělal po svým. A posléze ke svému divadlu, no, to byly moje jako nejkrásnější začátky v té profesi. Podél toho zájezdového. Já vím, no, takový rodinný zájezdový divadlo, vlastně klasika. Klasika. No a prosím tě, když teda... se staráš o chalupu a o rodinu a o divadlo a tak nemáš toho někdy dost? Mám. Jo? A mám co děláš? Toho. Co si dáš? Dáš si třeba něco jako na koukání? No,
to taky. To samozřejmě určitě, ale teď jsme právě taky s Ivankou konzultovali, jsem toho moc nestihla, ale já spíš, já nevím, utíkám někam do samoty, úplně. No, jo. Protože to koukání to taky provozujem třeba s dětma nebo tak, ale jako když už jsem opravdu úplně unavená, tak si jdu někam sama projít do lesa. No, ale tak na druhou stranu, ty řídíš sama? Řídím a řídím moc ráda. Jo. No, to mě strašně baví a v noci řídit. A ty ráda jezdíš v noci? Jo, já ráda jezdím v noci, to je menší provoz a tak si jako líp přemýšlím, když není nikde moc okolo. Tak, že to zvládnu, to je jasný, ale za jakou cenu? Na druhou stranu, já už si představuju, podej mi ty bob, tohle bylo Kraus, nebo kdo byl tohle? Jako si tam představuju ten čurbes v těch bobkách. Pak dostanu vyšetření, že má myxomatózu, ale, aha. No dobře, tak to je jedna věc. Druhá věc je dneska s tím jídlem. To jako, víte, jak to je, že lidi se bojí všeho nebo ničeho. Teď třeba ten lepek. Do určité míry to problém samozřejmě je, protože dnešní pečivo... A co on tam dělá? Vyvolává alergickou reakci, protože spousta lidí za prvé není přizpůsobená na tak velké množství lepku. Ono je daleko víc, než bylo. Jasně, to šlechtění obilovin vedlo k tomu, že se zvedlo množství lepku zhruba 40krát během posledních 100 let. Jo. Takže to je první věc. A druhá čili ono věc, mě to tam jako zalepí. No, na dneseně, nebo se tomu říká lepek? Lepek proto, protože má určité adhezivní schopnosti ten protein, jo? Takže skutečně lepí. Lepí. Ano, jo, no, to jsem si říkal, mě proto zaplácá úplně. Když máte těsto, které obsahuje hodně lepku, tak se dobře z něho dělá třeba pizza, jo? Protože fakt to drží pohromadě. Jo, a pak to mám v sobě taky takovou pizzu, jako vlastně. To asi ne, ale... No dobře, ale tak to je lepek, ale tak ten přibyl tolikanásobně, takže proto vyvolává tu alergii. Ano. On je tak trvanlivý, protože je narvaný těma konzervantama, nebo co? Nevím. To už ale... otázka není jako potravinového technologa, ale to, co je zajímavé, že prostě vydrží. No, jako... no že neplesniví nic, že? Jo, nás to překvapilo taky. Hlavní inspirací tady pro ten úzovkách experiment bylo to, že někdy nějaká novinářka v Americe psala, že vydrží hamburger 14 dní a neskazí se. Aha. Tak jsem se rozhodl, že tu novinářku trumfnu a už máme pátý rok slavíme. To je brněnský? Ne. Jako nějaký univerzální český. No, dobře, a teďko vy si vezmete takhle ty bobky vaše, od toho člověka uděláte mu rozbor a zjistíte, že mu něco chybí, některý ty, já nevím teda, co tomu řeknou vaše mikrobioby. Už volali. Měli řízení. Ano. No a vy řeknete, vy máte málo něčeho a hodně něčeho, jo? Přesně tak. A to, čeho máte hodně, to vám trošku uberem? No, my to přímo ubrat nemůžeme, ale můžeme pomocí určitého doplnění dovolit těm přátelským bakteriím, aby ty, které tam nechceme mít, aby přerostly, aby je prostě vytlačili. Lískového hřišku, pardon. Jo, lískového. Jo. A když budete mít. Největší problém s tím mají pánové, protože pokud... Jestli to tady můžu říct, ta nálož je větší. Nálož je větší, no. Samozřejmě se párkrát stalo, že to prostě propadlo a skončilo to v záchodové míse. Tohle. Třeba kamarád, když jsme testovali, tak ten byl na mě naštvaný a utíkal na zahradu za tuje a potřebu vykonal na zahradě za tujem a odebíral vzorek prostě. A to vás rozesvává. No to jo. Ale jako vy řeknete dámě ve velikosti lískového říšku a když budete mít chuť, může to být i vlašák. Jako. No. Rozhodně poprosím neplnit až po okraj. I to se nám stává občas. To jako jim řeknete tohle? Upozorňujeme tam, protože nemáme rádi, když přijde zkumavka ve stylu hrnečku vaš. Jak to řeknete, jak to řekne, ve velikosti lísku? Co se říct, ne? Zkumavka? No jako někteří lidé prostě říkají si, aby toho bylo dost, aby no. Na tu analýzu stačilo, tak prostě pořád jako... No to jsem dělal já ve škole, já nosil vždycky litrovku moče do školy a dával jsem těm, co na to zapomněli, tak jsem to... jsem to odlejval. Ne.
My tady pracujeme s DNA, to znamená, skutečně potřebujeme pouze malý vzorek stolice. Malý. Já vím, ale tak jako pak musíte říct tomu orgánu, aby se krotil, nevím jak. Ne. Lískový oříšek, prosím. No jako to přece je trošku mimo nás, ne? Právě odebíráte z toho, co zachytíte na tom papíru. Jo? Tady máte takový speciální papír, ten navlečete na záchodové prkínko a ten to všechno zachytí. Všechno? No, jak jsem říkal, u to některých ještě, to prostě den, nestačí teda. Kapacitně. Jo, u některých to nestačí kapacitně, no. Takže volají, že potřebují novou sadu. Už to se stane, ano. Dobře, a teďko oni vám to dají. Ano. Teda takhle těm některým lidem mně přijde, že to může být delikátní, i to, když to pak přinášejí, oni můžou mít zvláštní pocit, ne? Jak to děláte? Máte to, ukaž to, jo, dobrý, nebo jako, je to takový divný, ne? Ne, my po vás jako nechceme nic jiného, než vzorek té stolice, ne, po vás, jako po tom člověkovi, po klientovi. Chceme jenom vzorek stolice. Tak je blbý, že to třeba je zablemcaný, nebo takový, ne? Právě proto, jako ten návod je tam tak jasně napsaný, že zaplať pánbu, zablemcané to nechodí. Každý den? Každý den, ano. Tam skutečně, pokud do toho mikrobiomu chcete zasáhnout. A pak zase budu posílat lískový oříšek, abyste se podívali. To už záleží na vás. Ten už má skořápku a všechno, už je zdravé. To už záleží samozřejmě na vás. Jako lidé, kteří třeba mají ty nespecifické střevní záněty a mají v mobilech aplikace, které jim ukazují, kde je nejbližší toaleta a zjistí, že tady potom to nemusí chodit pětkrát, šestkrát denně na velkou, tak v té kůře pokračují. Ale spousta lidí si to objedná jenom proto, aby si ten mikrobiom trošku jakoby srovnala. Přesně tak. A vy jste si to taky udělal? No samozřejmě. Jo. A jak máte starý organismus? Já se pohybuju zhruba k 50. Jo. No, takže trošku mi ten mikrobiom přesluhuje. Přesluhuje. Mhm. Ale není to špatný. Máme tam třeba 20letý mladíky, kteří jsou na 80. Na 80? Uhum, přesně tak. Na 80? Ano, jako na odpovídají mikrobiomu 80-letého člověka. No to jste tam měli nějakého čiperního 80-tníka a on tam změnil tu... A pak tam máme zase 80-tníky, kteří třeba jsou na úrovni 10-letého... Jo, že už se jako vrací. Že už jede tu rundu znovu. No to dělají ty mikroorganismy, už jsme všechno dali a začneme na novo. No ne, všechno je to o tom, jak se k tomu mikrobiomu chováte, jak se stravujete, jestli sportujete, jestli dostatečně spíte. To se chtěl říct, když třeba trpíte takovou tou nespavostí, že se v noci zastavuje vám dech, nebo to, co to dělá s mikrobiomem. No tak jestli ten mikrobiom dusíte, tak tomu nevadí ani moc, protože ve střevě máme anaerobní bakterie. Jo. Ale myslím si, že to spíš hodně zajímavý téma. Jo? Jako když vás vyšetříme taky, to mě docela zajímá. Najpad obchodník na obchodníka. No, tak se asi všichni čtyři vyšetříme a bude to. A pak si to teda můžu nechat změřit a mě řeknete, jestli to zlepšilo nebo ne. A třeba vaší paní jste to taky udělal? Samozřejmě, jo. Celá rodina. Celá rodina. Povinně. A děti? No, děti taky, ale ty protestují, to je pravda. No, kolik je dětem? Kolik je dětem? Tak Tereska má 9. No, tak to jsou fungenové bakterie 12, úplně. 14. Jo, ale tak třeba jakoby právě ta nejmladší, ta probiotika, ty kapsičky polikat nechce, no. Tak tam je to horší, že? No, no proč by je polikala, když je v pořádku? Dívejte, já třeba teďka je snažím se motivovat tomu, aby vzhledem tomu, co se tady chystá, koronavirus a tak dál, tak vím, že ta imunita má být připravená. Vím, že jediná možnost z mé strany, kterou teďka pro to můžu udělat, tak jim můžu pečovat o jejich mikrobiom. Ano. Tak se snažím, aby byli ready, ty probiotika si užívali. A čím si ho nejvíc poškodím, ten mikrobiom, tak obecně? Obecně, tak samozřejmě nevhodná strava. No ale například. Jako například? No. Tak nevhodný. Jednorázově, dívejte, jednorázově, když si dáte třeba pařížák nebo vlašák, tak to nevadí. No. Tam jde o to, že ta zátěž nevhodná musí být dlouhodobá. Aha, jo? No tak to nedělám s něčím. No, tak to můžete jít úplně v klidu. Jo, můžete i pít alkohol jako krátkodobá konzumace alkoholu nevadí. Taky ne. A naopak třeba mírná konzumace piva a vína má docela blahodárný vliv na střevní mikrobiom. No tam jde jenom o to dohodnout se, co to je mírná. No tak
Jsi v době Moravě... míru, v době míru prostě pořád. My na Jižní Moravě to máme jasný, že? Jo, vy na Moravě vlastně to máte jasný. Ano, tam... Ale takže když to je takový, není to soustavný, tak to není nikdy tak hrozný. Přesně tak. Určitě jako jednou za čas v uvozovkách zřešit můžete. To nevadí. No tak to je zajímavý.